Tchussi, eu sou o Chivrica, a dneska do Chivrico, zase z Fall Guys, je tady jsem dneska Maki. Tchussi! Dneska lidi si zahrajeme tuto hru, nevím jestli vyšlo už nějaký sestřih ze streamu, ale mám v plánu vydat sestřih ze streamu, kde jsem hrál Fall Guys s klukama, byla to fakt jako sranda a byly tam docela dost velký rage, nicméně nevím jestli jsem to vydal, ale to je jedno. Pokud jste ještě neviděli Fall Guys, což trošičku pochybuju u někoho jakoby, tak tohleto je taková nová v uvozovkách Battle Royale funny hra, kde momentálně máte tyhle ty pidižvíky a snažíte se v různých kolech, různých minihrách dostat do dalšího kola. Je to fakt vtipný, ale zároveň i hodně rageovský. Víš, co mi to připomíná? No. V realitě? Ano. Nevím, dřív to dávali Wipeout. Před deseti... Ne, tohle je taky něco. Takeshi ho hrad. Jo, ale jasně. Takeshi ho hradem se prej inspirovali. Tak, to je bezva, úplně to v tom vidím. Nicméně. Dávali tak před 10 lety. Jdem si to lidi zahrát, pokud byste chtěli smakit další díl zase z Fall Guys, tak určitě se pamatujte hodit like, ještě třeba 1000 likeů, dáme další díl. A teď komu tady, tady máme takovýhle, tenhle level, kde momentálně teda, ježišma, jak všichni líte, jak má koři. WTF? Ale posune ti to dál. Jo, to je pravda. Jenže já jsem se teda, jo, ne, prosím, nepadej, běž už ale, dobrý, paráda, dostal jsem se docela dost daleko. Ty bogo, jak to mám jako přeskočit? Vyskoč jenom nahoru na to a drž shift a tím se vytáhneš nahoru. To bych nes, drž shift, jo, tyhle, to bych tady, to by mě tady nemohli převálcovat, ne, nevím, převálcovat. Jinak lidi, prvních, je to pro 60 lidí a prvních 45 lidí, co to momentálně tady udělá ten run, tak se dostane do dalšího kola, což je prostě paráda. No, tak to se bájím. Jo? Já jsem v tý, připadám si jak, kdybych byla mezi lopatkama. Lopatka? Od letadla, nebo nevím. Protože já jsem zaseknutá, já jsem jako poslední, jo? Oh, až tak? Jo, protože já jsem tady uvízla mezi těma vrtulema. Hele, Maki, ne, super, hele, zatím je to v pohodě ještě, jo? Jako já jsem se taky ještě do endu, No, ale to je strašně daleko. Ne! Kurňa! Občas je to, občas ty levy jsou fakt docela jako těžký. A nebo prostě máte jenom blbou náhodu, jako co si budem. Jsem dole. Ne! Jako, Vendo, omlouvám se ti předem. Nevadí, v pohodě. S tím jsem... Já kdybych aspoň vyskočil, ale... Ty tam je pos... No. No. Jsme instantně oba dva hned eliminovaný. Nevadí, i to se stává. Blbý vrtule. Jo. Dobrý lidi, dáme se instantně hned novou hru. Je fajn, že to je celkem jako i rychlý, že prostě nemusíte nějak extra jako čekat na to, než se to dokončí. A jdem rovnou hned najít nějakou teda další kolo a snad se dostaneme teda dál. My teďko před chvilkou jsme to s Maki i zkoušeli tohle hru, jakoby aby si to Maki zahrála poprvé. Já jsem to několikrát hrál, ale Maki to právě ještě nehrála. A dostali jsme se asi do čtvrtého nebo do pátého kola? Do čtvrtého. Do čtvrtého? Ve čtvrtém jsme skapali. Takže jako zase jako, aby jako jsme to nevypadalo, že instantně hned jsme jako začali jako hru a hned instantně jako, že jsme hrozní nubáci, že jo? Ale my jsme. Sakra. OK, Gate Crash. To je minihra o tom, že momentálně teda se ti tam budou vyhazovat neustále zdi před tebou a ty nesmíš do ní narazit. Jako nesmím, a když do ní narazím? Tak si fajzl. A když ji obejdu a narazím? Tak to nem. To je jedno. Nicméně, na konci Maki, to ti jenom chci říct, máš tam sliz, že, že jakoby potom sklouzneš dolů. No. A až potom sklouzneš, tak tam máš džouru. No. A to ti dám radu, že až tam jakoby sklouzneš, tak tam... Kurňa, já nemůžu přes to furt přejít! Dobrý. Tak vyskoč a ty to jako přeskočíš. Jo? Jo. Yeah. Ale už to vidím, že spíš si myslím, že Maki na tohle to asi nedá, ale nevadí. Ale nepodceduj mě. No dobře, no. To je celkem jako ošklivý. Ale. Tak znám tě, víš co. Jo, to je dost možný. Teď už to tady mám, ty kráso. Ty bogo, já jsem narazila do té zdi. dobře, hele, 41 kvalifikovaných, já tam jsem. Počkej, já šup, tam budu. Pojď. Jsem tam. Oh, ty jsi jako poslední. Co? A jak se mi spotili ruce. Možná trošičku se ještě musím na začátek trošku omluvit za to, že pokud tahle hra bude trošičku přeřvaná. Stává se. Tak se prostě stane, u tohohle většinou budeme asi smaky řvat, protože budeme buď naštvaný, anebo budeme radovat se.
Spíš to první. Jo. Jo. Takže, nechci druhý vajíčka. Kolo. Co chceš? Nechci vajíčka. Vajíčka jsou na prd. Co to je? To jsem ani nehrál. Koule. A nevím, to jsem ještě nehrál tohle. Je máme to dva týmy. Dva týmy, modrá a žlutá. My jsme taky v modrý tý. Jak to poznáš? No, automaticky, to vím. Aha. No, proč jsme nemohli být ve žlutý? A co děláme? A já nevím, co značí tu don't get jinxed. Jo, jasně. On se tě dotkne, ty žlutý se tě, nebo žlutý nebo modrý se tě může dotknout a tím tě jako odjinxuje v uvozovkách, jo? No. A budeš mít na sobě takový partikly, tak ty nesmíš mít na sobě. Okej. Pokusím se. Jo, takže doufejme, Ježíš, že to dáme. Ježiš, tak to je debilní kamera. A když budeš potom mít tady tohoto na sobě, ty partikly, tak to dávej na ty žlutý lidi, jo? Jo. Do prčic. Mám. Nějakou, uteč, sakra, ne, no, tak už to mám. Já dojedu po žlutejch. Návím si to. Ale myslím si, že ty žlutý asi vypadnou, ty už mají hrozně málo jich. Nebo zatím to teda a tak vypadá. A jak to dám? Shiftem, no máš, že ho chytíš. Dobře. Toho paňáka. Tři, už jenom tři lidi. Dva lidi, žlutý. Jeden. On je tady nahoře. Mám to! Dobrý. Dobrý. Nikomu jsem to nedal, ale to nevadí. Máme to, super. Já jsem tohoto minidu třeba ještě vůbec nehrál, jo. To jsem vůbec nehrál za to, že už mám na tom třeba nahraný minimálně 3 hodiny. Tak jako čubím. Dobrý. Dalších posledních 20 lidí je kvalifikováno do dalšího kola. Uvidíme, co teď budeme mít. Ale to nejsou vajíčka. Já, vajíčka většinou bývá jako taková ta týmová hra, což už týmovou hru jsme měli. To je jedno, i tak řeknu, ale to nejsou vajíčka. Tohle to jsme zpátky, na tomhle jsme zpátky vypadli před tím, jak jsme říkali, že jsme se dostali do čtvrtýho kola. Jde v podstatě o to, že nespíte propadnout těma blokama a najít tu správnou cestu. Takže já si vždycky maky počkám, protože všichni se většinou rozeběhnou jak magoři. A myslím si, že máme asi správnou cestu tady napravo. Taky koukám. Tady, hele. Tak, ne, tak tudy, ne? Jsou tady dvě. Jo a jo. Hustý, že jsou dvě cesty. Dobrý. Tak, kam teď? Kurňa. Dobrý, teďko tady doprava můžem. Ještě dál, ty ještě vogo, dál. Ty vogo, oni mě schodili. Parchanti. Ještě jsem, teďko tady, mě spíš vadí, okay. Že jako do sebe jak strkáte, tak je to jako neovlivňuje. Nebo takhle, prostě spadnete, že jo? Mám to! Dostal jsem se tam jako první! Ty vogo, já už byla skoro tam. Pojď, 12 dva bloky. Jo, musím počkej najít maky, kde je maky, ta zelená... Mendo, sorry, to nezvládnu. Zvládneš to, věřím ti, pojď, máš ještě, poslední seš! Jako vážně? Předtím se tam spadla. Do tý duzny. Ale dali jsme to. Takže kolik, 12 posledních lidí, možná budeme maky ve finále. No. To jestli to vyhrajeme jeden z nás. Nevyhrajeme. Já si taky myslím, že to ne. To si moc věříš, Vendo. Víš, co je akorát vtipný? Že ne. Já tuhle tu hru ještě nevyhrál ani jednou. A jestli to vyhraješ ty, tak mě naštveš. Sakra. Budeš bez večeře dneska. Dobře, ne, fotbal ne! To nemám rád, maky. Dobře. Nemám rád ten fotbal tady. Prostě klasický fotbal, ale se dvěma míčema. A je to jenom toho strkám, nemusím to chytat? Ne, strkáš jenom. Jenom to strkám. Má jako jo takhle. Řekl, vyskočíš a to, co ty dole, tím ho jakoby odšťoukneš. Jo, to bych nemohla spadnout do vzduchu. Ne, no, tak maky, asi jsme to projeli, protože všichni to dávají k nám, to je super, no. Počkej, to dáme. Tak, odšťouknu to. Počkej. Ježiši. Kurňa. Ještě k tomu, jak jsme jakoby malí, a než tam vlastně doběhneš. Kdyby byl aspoň nějaký jako speed, viď, kdyby mohl být. No, něco takový, jo. Ale my jsme prostě strašně pomalí. Nech mě ty holube! Holube? No, on má skin holuba. Jo, tady, to je spíš jak nějaká ta... Protože jako v tom battle passu, nebo co to tady je zadarmo, tak tam máš možnost mít skin holuba, víš. Aha. Ale tamhle možná u nich bude možná... Ne! Sakra. Je to 1-1. Rychle do prostředka. Dva míče se teďko tady spadnou za chvilku. Ho! Maky, ne, ty jsi to tam měla dát, a ne, že... U žlutejch to je, dobrý.
A kdo to tam dal? Maki to tam dal. Rychle do prostředka, spavne se. Rychle do prostředka. Jo, dobrý, casual, já do casual dame, jo? Jo, vždyť já jsem vedla tebe volat. A jo, já si nedokážu všemu, že máš takový ten klasický normální skin jenom, že jo? No jasný, mám jenom srdíčkový spotky. Srdíčkový spotky, ne! Je to tam, já jdu do prostředka. Dobře. Rychle, tak. Vajíčko. To je za 3 body. Všichni teďko na 100% půjdou po tom vajíčku. Všichni do toho vajíčka. Jinak 47 sekund, tak se na to celkem zvědají, pokud to bude nerozhodně, tak jak to dopadne. Posuňte to vajíčko tam. Ne, ten míč. Ono se blbě kutálí, to vajíčko. Chytá, no. Hele, možná ten míč dáme tam do toho a bude mít... Rychle. Já se snažím ještě o ten míč, jo. Já jsem u tebe. A jo, pardon. Srdíčkový kalhoty. Tak. Odsuňte to vajíčko. Dejte tam to vajíčko. Dej tam ten míč, tam je někdo u míče a je tam míč, máme je tam to. Míč, je tam míč. 7 sekund. Počkej, teď musíme zachránit vajíčko a je to hotový, máme vyhráno, dělej. Ne, nejsme, dobrý. Juhu. Ty krásu, ten holub to zachránil u nás. Holub zachránil celou hru. Dobrý, takže posledních 6 lidí. Jsme ve finále, lidi. Ve finále. Ty krásu, nečekal bych, že jako hned druhou hru dáme prostě finále. Fuj. Jak fuj? Je mi vedro. No, já se nedivím. A potí se mi ruce. Jsou teďko tady hrozný vedra. Fakt jako šílený vedra. Co ne. TNT run. Víš, co myslím? Jo, vím. A bude se to teda zbarvovat? Ne. Chvilku to počká a pak to spadne, takže musíš prostě furt chodit. A nebo skákat. Okej. Okay. Jdeme na to, lidi. 5 lidí musí být eliminovaných. Tohle bude velká sranda. Tak už jsem dole. Takže prostě chodím. Maki, ty už jsi dole? Nebo co jsi říkala? No, jako by pod tebou jsem. Kurňa, no já už taky. Já, spadli jsme tam stejně teďka. Ne, ty jsi taky bocas. Jak já, aha, já jsem na to žlutým, dobře, tak já budu běhat do kolečka, to bude nejlepší. Je, Maki spadla. Já taky jsem tady teďko spadnul před chviličkou. On je blbý, jak oni skáčou. No, hodně lidí tady skáče, protože to je prej asi jako nejlepší momentální varianta, jako nevypadnou hned prostě. Že to je jakoby pomalejší. No, já se ale netrefím na to skákání. Já taky ne, no, to je to nejhorší, protože... Ta hra je úplně retardovaná, proto tam nechci skákat, že jo. Tak sem, přeskoč si to, no a já už teďko na chviličku spadnu, tak. Je. Yeah. Skákej. Ne! Dobře, jsem na tom fialovým. Ne, už jsem na tom žlutým a pode mnou ještě modrá a ta modrá myslím, že už je poslední. Okej, okay, já jsem na tebou, já jsem na tý modrý. Maki, no. Spadni. Do prčic! Dobrý. A ona je debilní i ta kamera. Ta je, no. Ne, a už jsem na posledním. Prostě on tam musel být. O to, že já budu ten první eliminovaný, lidi. Na 100%. Tak, tudy. Musíš jít ke mně, holube, podělat. Ne! Spadla jsem, pode mě byla díra. Jsem první eliminovaná. Oh. A to jsem byla u 3 patra, vejš. Tak, nevadí. Tak uvidíme, kdo to teda vyhraje. Už jsou 2 eliminovaný, pro info. Já jsem třetí. Skvělý. Já jsem věděl, že na tom hexagonu ani jeden z nás nevyhraje. Ten hexagon je fakt otravný. No, nevadí. Takže jsem rád, že jsme se aspoň dostali takhle do toho finále. Dáme si ještě teda jedno kolo. Má jakomu content update, tak nic no. Tak bohužel teda lidi, bohužel asi to teďko budu muset asi updatenout hru, protože evidentně tam asi budou nějaký updatey. Takže asi až někdy příště si zahrajeme tuhle hru, doufám, že vám to nevadí. Uvidíme se ještě tak někdy příště a zatím čus. Čus.